tady prostě kamarády všude okolo, tak si to tak užívám. Tak mám štěstí na filmy, jsem nadšenej. To je škoda, že se tady asi budeme míjet, protože já s ním hrozně ráda tančím. Ale rozhodně si spolu zatančíme, řekněte, příští sezónu, ano? Národním dílem. Jirka Mádl strašně rád nosí ponožky v sandálech. Já jedno jsem jenom, když se mám potkat s Lukášem, protože on se oblíká tak blbě, že já vždycky to chci strhnout na jinou stranu. On se oblíkne něco mezi Kleopatrou a Jiřím Kornem. Tak je to dneska na den. 12 měsíců, co jsme dotočili. Myslím jako skutečně jako natáčení. Takže věřte tomu, že těch 12 měsíců se mi několikrát, asi třikrát podařilo se dospat. Jako. Teď vystoupí Leny! A užijte si činasky! Pro mě je velkou ctí a potěšením, že dneska tady můžu stát a děkovat, protože Innogy je s námi 24 let. 24 let Innogy podporuje Karlovarský festival a my jsme strašně rádi. Martine, děkujeme. Děkujeme.